Sí. Ještě to dáme trošku mín tady, ty vole, nechci vědět, kolik peněz jsme utratili za to. Zaváží se z boku. No to, co jsem ukazoval, ne, ten bod. Myslím, že jo, že jsem to tam viděl snad. Tak. Vychází to teďka. Ty dveře bílý, no oni jsou tam dvoje dveře bílý, ale, nebo troje dokonce, ale ty prostě tam, kde je ten bod, ten vykládací, to je jasný, no. Ono to je vlastně úplně stejně, podle mě, jak to má tam ta budova, ona je jenom ta budova vypadá malinko jinak, ale ten základ té budovy je stejný. No a kdybychom to narvali tady. Jo, tady pak srováme to v okolí, to bude v pohodě. To bude stejně vysoko, jak tato budova, ještě si to můžeme napozicovat, ať to je jako... Takhle klidně. To trošku šoupneme, jak to vyjde. Mám nápad. Co to tam provedlo? Teď je tady brutálně skvělá věc, víte jaká? A to je tadle, počkej, to chci vidět, počkej, kde to je? Kam jsme to stavili? Tady. Víte, co je úplně exkluzivní věc? Jo, počkej, to není ono, kde to je? Tady je Wood Storage. Exkluzivní věc Ultra. Počkej, dám R-ko. Aha, tak musím to pokácet, prý jsem slyšel. Ale. Tak. A R-ko, dobrý. první strom je tam. Tak jenom doufám, že se tady zbavíme nějak toho pařezu, ty vole. Počkej, v jednu chvíli to tam bylo, ale počkej, tohle není ještě, nebo to stačí takhle? Jo, aha, jo, to je dobrý, takhle, ok, v pohodě. Tak super. Tak já tady jenom vykácím trošku ty zbytečky, ještě teda se může stát, že... Ale tak to se, já to nejlepším vydistribuju z toho, kdyby náhodou to vypadalo, že to bude muset zbořit a znovu postavit. Tak. Poda. Tak. Je to bude muset trošičku totiž upravit, jo, to už asi bude v pohodě. Tak ještě radši, taky krátery tam, ty vole. Tak ještě radši dám tohle. Ještě tenhle ten strom. Jo, tak to jsem možná mohl napozicovat líp. No to nevadí, tam potom dorvem. Jenom ať tady není pařez. Tak. A teďka... Doufám, že půjde upravit ten terén. Tady může se stát, že to nepůjde. Když tak to sem ještě nevoste, jo? Já tady budu to potřebovat upravit ještě. Ať se to, protože one, ať se nejsou ty krátery. Hlavně nevím, jestli tu budovu nebudu muset bořit ještě, jo? Tak to sem ještě nevoste, já jsem totiž... Může se stát, že to nepůjde upravit totiž. Takže se může klidně stát, že tu budovu budu muset zbořit. Tak když tak bacha, hlavně, ať tady můžu to srovnat. Protože se trošku bojím. No to se právě bojím, že se takhle stane. To nepůjde asi, no. To bude muset srovnat právě. Já to počkej, já to zkusím zvětšit co nejvíc. Nepůjde. Já budu muset dát distribuci. Počkej, kde to máme, to bude dole úplně. Jo, tadyhle. Počkej, uskladňování, já to hlavně dám na...
distribuování. Štěpka asi se nemá nikam distribuovat, ale tak já to dám. Tak, aktivujem. Tak, teď tam když tak nikdo nic nedávajte, já to jenom trošku protočím, ať se nám to vydistribuje do... ...té druhé budovy. Což se doufám dá. On se teda musí zpracovat prvně, ty pily první. Ať je to v pohodě. Chce to zmizet z toho. Tak. Tady to jsem říkal nejdřív postavit, zbořit a pak rovnat. Jako to jsem právě chtěl udělat teďka, no. Ale to by tam nesmělo být v tom dřevo, ale já jsem tam teda taky hodil strom. To by se mohlo vydistribuovat, ne? Teoreticky. Mohlo by. No, uvidíme. Tak jako když tak přijde 2000 litrů dřeva prostě, no. Ale jako vydistribuovat by se to snad mohlo, no. Když už. Aby se tam vysoce takticky hodil ten strom. Takže jsme ho pak nemuseli někam odvážet daleko, že jo? Což je aspoň pozitivní. Protože vždycky tomu botovi na hudbu občas přepne, že ta stránka nejde skoro ovládat, ale dobrý. Už pohodička. Už pohodička. Tak. OK. Nedávno vyšla do Farming Simulator 22 nová liaska. Jo. Jsem hoď klidně odkaz. Už se to vydistribuje. What the fuck, proč je tam ještě víc, kámo? Co se s tím děje? Tam přibývá dřevo. Co to je za magii? Kde se vzalo těch 77k? Netuším, vůbec netuším, kde se to vzalo. Každopádně, bacha s těma stromama tady. Válcování dan, ok, super, super. Tak to nám tam taky vyjde dobře. Ty vole, já nevím, proč to tady vůbec to. Děkuji moc Nagafore za resub 24. měsíc. Druhý rok resub tady, ty kráso. Velice děkuji, tyjo, za již dlouhou podporu tady, tyjo. Pěkně, pěkně. Ty autobusy byly stejně legendární. Ale když to slyším, tak možná jsem rád, že do 22 ten mod není. Tam pořád to dřevo přibývá, ne? A jo, dobrý, teď to mizí, ale nějak to nepobírám. Dobře, na ten autobus mod je, ale není to, není s tou hudbou, že jo? No tak já to přetočím na další den, to snad... Kamo, ale to pořád nemizí prostě. Tady místo je, to se tam má distribuovat. Mně přijde, že jako kdyby se sem distribuovalo nějaký dřevo od někak, pokud tam teda někdo nepřidává to dřevo, ale teď to... Dobrý, teď to ubylo. Jo, teď to ubylo, no tak snad. Ale pořád by se to mohlo úplně v pohodě, to vůbec nefunguje, jak má podle mě ta budova. Jo, počkej, teď to ubylo. Ok, tak to funguje jenom nějak pochybně a vůbec jsem to nepobral, ale dobře. Počkej, proč je to daný na uskladňování? Distribuování? Nesmí zapnout? Jo, ono se to nesmí zapnout. Nesmí se zapnout ty štěpky. Jo takhle, ona se z toho pak dělá štěpka, již teda pořád to stejně nechápu upřímně. Nevím, je to nějaký pochybný. Jo, ono se potom jakože dělá z toho štěpka, že se to jako nařezává. Jo, ono je to potom, že se to nařezává na ty palety, doufám, že se tady nehodily ty palety teda. Jo, aha, hodili no, super. Tak to je bezva.
To je bezva. Dobrý no. To bude muset to, já tady přijedu tím nákladákem, ale ty nevím, jestli to tím půjde vzít, ale tak zkusíme to no. Počkej, když ho tady najdem teda. Jo, počkej, já se podívám na ten odkaz, co tady to. Jo, tamhle je jaska, ok, tady pá, pěkně teda, to se musíme potom taky hodit na nějaký to, nějaký server, nebo na nějaký safe teda. To hodně pěkně. To jsme si mohli dát i potom, no možná i na vidostice uvidíme. Jako ne, že bychom tam potřebovali tuhle velikost, ale spíš pro zajímavost, no. Uvidíme. Tak počkej, já jsem se chtěl akorát podívat na... Jo, tohle se tam za chvilku vyprázdní a chtěl jsem hlavně vzít. Kde je ten man? Tady. Tady jsme ho dávali. Tak. Švihnem to s ním akorát. Já nevím, jestli tohle to půjde tím autolodem úplně naložit, ty vole, to bych docela čuměl, ale třeba jo. Zkusit se to musí, no. A proč tak chyba s tím zvukem mi přijde, že je pořád u toho mana, ale dobře no. Bioplinka asi maká, hádám, zdá se, že... Vážně kámo, se dostalo o ten výstupek tam v té bioplince. My tady máme takovej úžasný. Tenhle ten výstupek, protože se nějak rozbil terén a vážně se to o to ošvihalo takhle, no to je super. To je super no. Ale dobrý, naštěstí farming fyzika funguje extrémně skvěle, takže v pohodě. Na tyto palety se dřevem potřebuješ prodejní bod? No ale... Dá se to vést jako dřevo i jako do budovy, ne? Doufám. Jako když to chcem použít do výrobny. Ty vole, já jsem nespomalil čas do hajzlu. Dobrý. To tak zapomněl. Koupil bych tohle. No možná to bude rozumný no. Ten postřikovač hardy velký no. To ti nevezme, no tak to je teda úplně na dvě věci. Celá ta budova, to bych rovnou zahodil. Dnes jsme měli radši přidat další pily teda no. Já jsem předpokládal, že to je prostě dřevo a hotovo. Protože ono ten fill type, když je stejný, tak by to mělo podle mě pobrat. Tak. Počkej, já tady, počkej, že by to šlo naložit? Ty vole, nevěřím, ono to tam jde naložit. Zázrak normálně. Ale bude to 40 let trvat. Ten odvoz toho. Hele, všichni stranou se všema vozidlama všechno pryč odsaď. Musím to zbořit a to a... No tak to bude super, no. OK, tak to je ještě lepší. Počkej, to se vychytá určitě. Možná. Musíme všechno odsaď pryč. Nazvíme to pak do toho distributoru, no tak uvidíme no. Super. Počkej. Jsme tomu blízko. Nebo taky ne no. Jo, ten starý man tady taky máme. Já si zkusím jo, dobrý, ono to má kolizi, počkej. Jsem opačně. Tak to možná projde takhle. A nebo taky ne. Co se stalo? Dobrý. Jo, super. Tak, hlavně, hele, všechny vozidla pryč odsaď teďka. Ať to můžem to, a já musím dát pryč i ty palety, protože to jinak ne to, že jo, to jinak nepostavíme, tady já tam potřebuji upravit ten terén kompletně. Tak ať se to může normálně udělat. Tak, ať je to to, ať je to v pohodě.
Ty vole, no tak tady to bude super, zase nakládka. Snad se podaří. Koup ten postřikovač, hned to koupím, ale vteřinku. Teď řešíme tohle. Tak, bohužel je, to je taková debilní velikost, protože to tam už po několikátý natěsno vyšlo, že se to tam nevešlo víc toho, bohužel, no. Což je trošku nešikovné. Jestli tam jsou nějaký stromy ještě to, tak to taky musíme dát bokem, no, protože ono to jinak fakt by nešlo tady. Tam upravit pak to okolí se obává, nebo by tam mohly vzniknout nějaký zase jako mezery v tom terénu. Tak, tady to snad bude. Čekat, tam ještě náhodou, ne, tak to se tady vleze takhle. Tak snad dobré, kdy bude nějaký vlog zvenku, jak jsi měl. Jo, jako vlog. Vlogy už jsme dlouho, nebo vlogy žádný jsem dlouho nedělal, nevím, jak to s nima bude upřímně, jako... Třeba někdy zase něco bude, uvidíme, no. Uvidíme, uvidíme. Já doufám, že ta budova potom tam bude dobře postavit, aspoň, no. Budem doufat. Tak. Máš nějaký nesestříhaný vlog? No to mám, ale otázkou, jestli někdy vyjde. Možná. Možná za 100 let třeba ano. Tak, ložíme ještě. No dobrý, už je to tam všechno, ne? Podle mě. Respektive už tam nic nezůstalo. Tak, já doufám, že v té budově už taky nic není. Jo, taky už je to prázdný. Tak snad. Takže zbouráme. Jo, a my jsme za to platili vlastně, ty vole, tím, že jsme posouvali čas. No tak to je jedno, no. Ale nebylo to moc, nebylo to moc. Tak, já to teďka trošku tady... rozšířím. Musíme to rozšířit trošku ještě víc takhle. Protože ať tam nemáme ten zhub takhle jako napřímo moc. Tady taky rovnou, ať se aspoň to srovná s tou jako cestou tady tou. Tohle celý můžeme takhle taky, ty vole, tak tady to budeme muset ještě srovnat potom tu cestu. Tak, ale ať tady je jako tohle okolí nějaký takhle jako dorovnaný. Tak, trošku z toho tady ještě ukousnem. Z toho terénu, tak. Jo, tady to hlavně, ono se by se to možná srovnalo, ale já to radši zkusím srovnat i manuálně, kdyby náhodou. Co tam pak nějak nedodělá, tak. Hodnocení setupů, hele, až bude na to prostor, no. Teď je spoustu nových her vychází, tak ona se to dost těžko, nebo teď se to bude dost blbě stíhat, no. Tak, hele, počkej, dáme tady... Jo, já tady dám trošku snížit ten terén, ještě takhle, jestli se to podaří. Možná, že to dáme i tím zarovnáním. Jo, aby ta úroveň byla daná takhle. Do kolika bude stream? Tak zhruba do půlnoci nebo něco takového bych to viděl. Tak. A soutěže právě od té Jirky, tak plánujeme s té Jirkou tady udělat soutěž. Takže... Takže asi budeme moci dát brzy, záleží. Já tady dám ještě trošku takhle. Takhle ten průsek. Jsem posunul ten čas moc, teď se to už bude docela stmívat tady, ale tak se snad zvládne. Tak, a tam to snad půjde jako směkšit dobře. Tak, asi to bude možná muset potom ještě poladit jako víc, ale uvidíme, třeba to bude v pohodě. Bude to dobrý. A možná, no, je to jako prudký hodně, ale ono tady je prostě svah, tak to, my jsme to museli hrozně moc upravit. A třeba to půjde takhle použít. Ono stejně bude mezi z té strany toho lesa potom primárně.
To tam střežíme okolo a ono to budeme objíždět, takže to bude dobrý. Aspoň doufám teda. To hlavně se trošku bojím tadyhle, jak se nám to povede vyladit. Tak. Jo, chmel vím, že je nová verze toho lekninu. Tu vole, počkat. To takhle změkšíme celý, jo, to asi půjde, no. Se to bude muset tady trošku ještě přepracovat líp tu cestu, ale to už je lepší, aspoň trošku. Tak. Už. Neplánuješ chytat ryby nebo natáčet vánoční zdobení stromečku na Vánoce, tu vole, tak to nevím, no. To bychom max udělali tady na streamu, hlavně já jsem na letošní Vánoce připraven. Takže. 100% ready. Takže pohodička. Takže už se nic zdobit nemusí. Tyve, nechce se to tady snížit. Co se tam stalo? Zase tam nějaký pařez zase nebo něco? Co se stalo tadyhle zase? Tady záhadně bude takováhle špička. To je zase nějaký pochybný prostě místo, no hold. Tak tam dáme nějaký vysílač na to, nebo něco. Tak, akorát tady to musíme ještě změkšit, no. Soutěž bych dal čistě pro saby, co ty na to, ať to vyhraje někdo, kdo to by to použil. Jo, to můžeme klidně, no. Na Halloween máš dýni? No, bohužel ta předchozí dýně to už nedala, takže to ne. Teda, ku podivu, no. Tyhle, tady jsou trošku nějaký pařezy, ale tak to se potom dorovná, když tak. Ale možná něco uděláme potom, já nevím ještě, jestli budeme dělat tu dyni. Ono mi vydržela strašně krátce. Kdyby vydržela aspoň týden, tak si řeknu, jo, tak to vyřežem, ale mě vydržela opravdu prostě třeba dva dny, tak si říkám, že to nemá smysl se s tím ani vyřezávat, ale možná to byla prostě blbej kus, jo, zrovna. Možný, no. Dáme na Halloween zase duchařinu, to bychom možná mohli, no. Uvidíme, co bude zrovna v tu chvíli všechno za hry a tak dále, ale něco bychom vymyslet tam mohli. Tak, hele, není to úplně ideální, ale tak snad dobrý, když tak se to pak ještě domyslí. Protože to v teple, no jako jo, no, mohl jsem to dávat do ledničky nebo ven. Teoreticky by to asi bylo bývalo lepší, no. Tak, hele, teď by to mělo být dobré. Ale to dát tadyhle. Asi jo. Vypadá to, že dobrý. Tak. OK. Teď se tam dostaneme asi dobře. A počkat, a co s těma paletama těmahle teď? Budou se dát hodit do té budovy zpátky? Nebo to nepobere ani normálně dřevo? Já jsem si to představil tak, že to normálně pobere se jako dřevo prostě. To schválně vyzkouším. Což si říkám, že jako... Já počkej, já tam teď nemám žádný palety. Což si říkám, že jako dává největší smysl, aby to tak fungovalo, protože to jsem právě bral jako výhodu těch palet s tím dřevem, no. Takže jsem si říkal, jo, super, můžeme to mít jako palety a použít to normálně dřevo, protože fill type je prostě dřevo, tak jsem si říkal, dobrý, tak... by se to mohlo prostě použít normálně tady třeba do té pily, že jo. Ale pokud to tak nepůjde... No normálně to jde, tak pohoda. Sice teda tady to píše, že mám 50% naplněno, což teda moc nechápu, ale... Doufám, že se tam reálně dalo teda. Nevím, proč mi to píše, že mám 50%, to jenom píše blbě to naplnění asi, ale prostě se to tam dalo asi. No tak dobrý, tak v tom případě pohodě. Kurty odepně, jo, ono si to jenom jako pamatuje tu poslední tu. Tak to jo. Ale uvidíme, možná bude třeba zase nějaký halloweenský event, je to možné. Je to možné. Sklízení topolů, to bych, no nevím jestli tady úplně, ale někdy to pak taky musíme dát. Nevím jestli bychom to dávali úplně jako v té Forest Challenge, ale... Ten postřikovač,
Jo, hele, ne to pořešit, počkej, jo, počkej, jo, vlastně jdu dobře s tím. Jestli je to povle knihách. Jo, to jsme vlastně dělali. Jo, to jsme vlastně dělali, my jsme potřebovali štěpku tam, že jo. Tak to jsme vlastně už dělali, no. Pravda. Ale někdy chci z toho dělat ještě i ty balíky, no. To bychom mohli... O, počkej. Dobrý. To bychom mohli když tak dát potom případně i... na vidosticích, uvidíme. Tam by se nám to mohlo taky... No. Ale jo, vlastně mohli by se nám to hodit do toho... do té paletkárny, to je fakt. Pomáhají po vydlabání, a vyřezání vystříkat lakem na vlasy, to jsem možná taky slyšel, ty jo. Až bude chvilka, můžeš zase spustit soutěž, zase jako včera, bez předem určeného času, konce pro sabit, ok, tak dobře. Klíďo, klíďo. Tak, tak hoši, když tak v nadcházejících minutách začne soutěž potom, a bude zase potom trvat nějakou chvilku. Bude tam zase, že hlavně budete muset být na to, nebo prostě, že pak bude nějaký vyhodnocení daný, nebudem si říkat předem kdy, ale pak budete mít vyhodnocení té soutěže a je samozřejmě bude potřeba zase být na to vyhodnocení, aby jsme rovnou vám mohli poslat tu víru, respektive Jirka. A bude to soutěž, teda, jak domluvali jsme se, že o jakýkoliv DLCčko do Farming Simulator 22, to si člověk vybere, co mu chybí, že jo. Pokud se nepletu. Tak jsou tam všechny už palety odvezeny, myslím, že jo. Ano, kterému mi chybí a které už vyšlo, jasný, ok. No, takže budete mít to, takže kdo se budete chtít to, kdo se budete chtít zasoutěžit, tak v nadcházejících minutách budete mít soutěž potom, řeknu vám, až začne, do Farming Simulatoru 22 o libovolný DLCčko dle vlastního výběru, který vám chybí, prostě třeba Platinum Expansion, ale z těch, co už vyšly, jo, takže třeba Platinum Expansion nebo prostě, já nevím, Kubota DLC, cokoliv. A děkuju moc Xfortimu tady za raid, 19 nových diváků tady vítám. Vítejte. A vítám Xfortyho. Tak, všechno dřevo jsme už tady odvezli, takže už můžete plnit ten distributor na to dřevo, když tak. Přemýšlím, jestli nechci dát výmaz season passu, ale asi to nechám včetně season passu. Tak počka, tak záleží. Jako season pass je dost, tak to musíme si určit, tak to si klidně řekni. A hlavně jako co se týká, jak jestli teda, jako zatím jsme říkali, který ještě nevyšly. DLCčka, teda který jenom vyšly, a premiovka třeba, že ho ještě nevyšla, ale jako teoreticky se tam dá taky jako to i s ní pořešit, tak záleží, no. No bylo vlastně premiovka jediný DLCčko, co nevyšlo, vlastně, to je pravda. A nebo ten season pass záleží, no. Tak, tady tyhle, ale aspoň je to takový členitější ten terén, to je dobrý takhle určitě. Naprosto perfektní. To, co je v nejbližší blízkosti tady, tak bychom teoreticky mohli dát to, mohli dát... Kdo chce jedna včetně season passu, dva bez season passu. Jako takhle, vzhledem k tomu, že ty DLCčka všechny kromě Pumps and Houses jsou jako součástí season passu, tak season pass je určitě jako lepší, nicméně to spíš záleží na tobě, jako. Protože ten season pass je jeho dražší, než jednotlivý ty DLCčka. Je v tom toho jako víc, ale prostě je to jako dražší než když by si člověk vybral jedno DLCčko. Takže tohle asi nemá smysl dělat anketu, to spíš si řekni ty. Protože jinak lidi určitě jsou spíš pro season pass, protože v tom jsou prostě jako, v tom je několik DLCček, že jo, v tom season passu. Tak. To už se Věrce dodnes, že co chce. To jo, ale chtělo by to nějak předem, ať to máme nějak určený, aby lidi věděli, no. Season pass 2 by byla super, jo, jako to souhlasím, no, nebo jako klidně buď první, nebo druhý, no. Premium edice rovná se stejná cena jako Year One Season Pass. To je druhá věc, no, že jako momentálně se prostě nejvíc vyplatí
ta premium edice jako taková, no. Takže tam se to trošku komplikuje. Takže jako záleží, hele. Jako obecně momentálně... Takhle, já osobně, kdybych momentálně neměl nějaký třeba, kdybych třeba byl v situaci, že mám třeba jenom základní hru, anebo třeba mám základní hru a k tomu Year One Season Pass, tak bych si k tomu tak bych si prostě koupil celou prémiovku, protože jako Premium Edition, protože to se prostě nevyplatí nejvíc, no. Nebo takhle, když máte Year One a základní hru, tak vás to vlastně vyjde úplně na stejno, jestli máte prémiovku a... No ale jak máte za tu cenu prémiovky vlastně dvakrát ten Year One Season Pass, jako teoreticky, tak prostě prémiovka se vyplatí teďka úplně nejvíc, ale je to taky jako nejdražší, takže proto říkám, ať si to Jirka spíš řekne, protože prostě pokud to je, by to bylo jednotlivý DLCčko, tak to je prostě, že jo, jedno, nevím, ta prémiovka je kolik, 20 euro nebo kolik, a když je to celý Season Pass, tak ten je, myslím, 40, nebo já už teď nevím, kolik to je. 30, 40. Ještě se musí počítat s tím, že premium se klas jako předobnávky bonus, takže se vyplatí víc, i když je stejná cena. Jo, to jo, plus máte jako, že jo, dvakrát vlastně i základní verzi v tom případě, že jo. Pokud už jste základní verze měli předtím. Takže toť záleží. Tak. To bylo hodně rychlý připojení, no, jako jo, no. Zázrak. Tak. Jo, jinak byl tady lídem o ten Lias 151 a to tady asi nemáme, jo, takže my tady... Jako, ale pak to dáme když tak na to, když tak to pak dáme na ten, na vidostice, potom až bychom hráli. Uděláme bez season passu a budeme eventuálně losovat dvakrát, když to půjde rychle, okej, dobře. Jako, to bude asi lepší, zase se tím jako víc lidí to. Když tak... Prostě něco tam získá. Okej. Takže prostě to bude jedno konkrétní DLCčko, jinými slovy, buď to prostě třeba Kubota DLC, nebo Kovil Pack, nebo Platinum Expansion, nebo no prostě všechny ty DLCčka jednotlivý, no. Nebo Pumps and Houses DLC třeba a tak dále. Jak to je, když mám dvě DLC ze Season Pass 2 a koupím si Season Pass, jak to bude? No, záleží, kde to máš. Jak na jaký platformě, podle mě. Lux čeká, dobře, tak já to teda koupím. Lux bude možná rád, když bych to koupil, asi jo. Asi by to bylo na čase. Tak, oni jsou tady dva ty Rubikony. Pokud to máš na Steamu, tak si myslím, že se ti tam prostě... Tam to pak nebudeš mít dvakrát. V momentě, kdy to máš na Steamu, tak se ti prostě to jakoby nahradí, nebo respektive nemáš pak ty DLCčka dvakrát. Kdyby to člověk měl na Gen Store, tak tam, když si koupíte k tomu Season Pass, tak máte vlastně jakoby pak dvě licence toho. Protože ty, co jste měli předtím, plus potom podruhý všechny ty DLCčka, co už jste jako měli, že jo. Tak. Prostě kterékoliv DLC, které vyšlo kromě Season Passu, jasně. Okej. Takže když tak tu soutěž budete mít za chvilku. Tenhle má Camaris Precision. Jo, tak to tam, no tak to tam vlastně musíme dát, to je nutnost. A GPSko. Tak, okej, super. Tak. Hele, kupuju to tam. Lux se dočkal. Tak, jeden je na hrojivo, druhý na hrojivo, no počkej, to je oboje, ne? To je oboje, to se dá použít na oboje. Co tam může naplnit to nebo to? Chci, že dohraješ Assassin's Creed Mirage příští den, tyhle, to nevím, záleží, jak to budeme hrát často, no. Záleží, jak se vám to bude líbit, jak vás to bude bavit, to strašně na tom záleží, primárně. Tak, hele, já jedu pro nějaký další dřevo tam radši. Do toho lesa, to bychom mohli. Tak já tu soutěž za chvilku zapnu, když tak. Jo, a vlastně bude to teda sub only soutěž, že jo?
říkal Jirka, myslím. Jako nejlepší by bylo, kdyby to vyhrál někdo, ale samozřejmě může to vyhrát jako kdokoliv prostě ze sabu, ale bylo by nejlepší, kdyby to vyhrál někdo, kdo třeba jako by si s náma chtěl zahrát, ale prostě nemá bohužel tu platinovku a tak tady nemůže se prostě kvůli tomu jako napojit. A díky té soutěži by vlastně si tady mohl i zároveň zahrát, ale samozřejmě jako může to vyhrát i když to prostě bude mít někdo, kdo tu platinovku jako už má. A vybere si třeba prostě, nevím, Kubota DLC prostě, nebo nějaký DLCčko. Tak. Dobré. S precizně modrý má cílený postřik, plevele je ten obič, ne, ale zas má i Isari a tu kameru. Čo? Jo, tady je Isari, jasně. Jo, ty myslíš kamera systém jako takhle, jasně. My jsme mysleli kamery, nebo Lux myslel kamery jako ten cílený postřik. Tam to má taky kamery, ale ne jako, že byste se s tím dívali, ale prostě kamery jako, že snímají přímo tu plevel, kam se to má aplikovat a tak, tak to bylo myšlený. Prostě ten, co jsme koupili, je lepší, no. Nejsou tam ty kamery, že bychom tam přímo viděli, to by bylo jako určitě taky zajímavý, ale to jsme teďka nemysleli. Tak, jo, počkej, tady to můžeme taky docela dobře pobrat. Ty vole, tady to budeme muset taky vyčistit potom pořádně. Čemu je ta Isaria? To je senzor na hnojení. Tak. Druhý nemá tu Isari na hnojení, jasně, no. Ale tak tam, no, tam asi se nebude dát připojit žádný ten senzor jiný, no. Tak to uvidíme, no. Ale tak my jsme to chtěli spíš na postřik teďka, hádám. Vzhledem k tomu, že pohnejný už to je, myslím. Tak tohle bylo myšlený primárně asi, ale můžeme pak klidně koupit i ten druhý, jako peněz máme dost. Takže klidně můžeme, no. Hele, určitě se tady nikdy nepřevrátím při takovémhle přejezdu. Musíme pak primárně vytěžit to, co... Ty vole, tady jsou vlastně... Kamo, co jsem tu... Já to vyberu, dobrý. OK. Dobře. Ale dává se nám to, tak snad to máme nastavit dobře, aby se to distribuovalo jak má. Budem věřit a doufat. A mrknem na to, jak se tam daří pracovat. Jo, ono koukám, no, to tady bude docela hodně potřeba, no. Vždy jsou samý věci, na který se nedá portnout, dobrý. Jsem chtěl vidět jenom v akci, jak nám to tam valí. Já Lux tady teda maká už na tom postřiku. Takže pěkně. No tak bychom asi mohli pomaličku zapnout tu soutěž. Když tak. Tak pěkně, jako s tímhletím... Už si nepamatuju, kolik to má šířku, ale jako solidní. Teď už nevím, jestli bylo 42 metrů nebo kolik. Ale je to dost. To jako tedy. To jako tady vzhledem k tomu, jak máme velký ty pole, tak kdybychom to dělali s něčím malým, tak to vám, že by se to trošku protáhlo. Tak já skočím ještě tady do... Jo, těžit se tady těží ve velkým, takže dobrý. Já teď nevím ani, kde je ten Renault Magnum. Jo, tady vlastně jsme ho dávali. Tak dobrý. Hele, já teda spustím, tady tady bude nějaká zkušení. To možná ještě dneska, doufám, to ještě by se mohli stěnout dneska. Tady trošku natěžíme dřevo a posuneme pak čas, až to Lux potom bude mít i do toho dodělaný ten postřik, což bude chvilinka jenom, tak pak to, pak my budeme mít sklizeň, že jo, tý pšenice, potom no, vlastně až srpen, ale tak my to pak budeme moc posunout o víc dnů asi, protože jako no, to asi bude moc určitě v pohodě. Jo, koukám, že tady se dá pšenice zasít i potom září říjen. To dá v ten stejný měsíc klidně potom rovnou zasít i zase. Tak to jo. No a kukuřice možná bude i, no možná i plus minus podobně, uvidíme. Ale hádám, že tu kukuřici uděláme až zítra potom, protože ta bude nenadíl, ale
sklidit tu pšenici, aspoň bychom možná dneska mohli zvládnout, uvidíme. Hele, jo, dobrý, já jdu zapnout tu soutěž. Takže. Takže. Jo, a možná bych mohl dát komplít tu poslední soutěž. To by nebylo špatný. Když už. Tak, editnem to tady. Tak. Jo, já to dám zase takhle, to by mělo být na pohodu. Takže to dáme zapnout, asi můžeme. Tak. Takže se právě spustila tedy soutěž pro Saby, tady exkluzivně od té Jirky, takže mu díky moc za možnost udělat tuhle tu soutěž. Je to soutěž o DLC do Farming Simulatoru 22, který si ten výherce bude moci vybrat. Takže prostě jakýkoliv, který vám třeba chybí. Není to teda Season Pass, je to prostě konkrétní DLCčko. Takže se nabízí třeba Platinum Expansion, nebo prostě já nevím, Kubota DLC, nebo už jsem chtěl říct AKI Pack, to úplně ne, když to bylo free, ale prostě jakýkoliv z těch DLCček, Coil Pack třeba, nebo všechny tyhle ty možný. Takže to se potom ten výherce vybere. A samozřejmě potřeba potom tady být na ukončení té soutěže, nebudeme si dávat konkrétní jako čas, v kolik to bude ukončený, prostě uvidíme, jak nám to vyjde, kolik lidí se tam jak zapojí a tak. Takže stačí jen sledovat stream a napsat vykřičník grafl do chatu, abyste se když tak přidali do té soutěže a pak si to dáme to, pak si to dáme za nějakou dobu vyhodnotit. Tak, já teďka teda sjedu ještě pro dřevo, jestli tam nějaký máme. Když už. Jo, aha, už tady asi, že ten dřevo ani moc není tak dobrý. Zvažuji, že bych koupil i další harvestor, jo. Teoreticky. Ale ještě tady mám nějaký věci, co se týká soutěží, takže možná, pokud to nestihneme dneska, tak minimálně třeba zítra uděláme třeba i nějakou soutěž pro všechny, uvidíme. Tak. Ale určitě budou pak ještě i další soutěže, to toť rozhodně. Tak. Máme tady. A. Tak. Co to? To. Znovu tam najednou levitovala srnka, super. Taky možnost. A dobrý, už to vzalo. Možná bych potom přesunul, i když on je to tady z té strany dobrý, ale já pak možná ještě poberu klidně další harvestor, no. Protože ono bychom mohli potom těžit i ještě z té strany přímo té pily, když ono to tak se docela srovná. Já vím, jak to udělám spíš teďka. Já tohle odvezu sem. A mezi tím tady zkusím trošku vyčistit ten prostor. To bude možná rozumný. Ať to máme prostě v pohodě. Tak. Dobré, to dáme tadyhle a já zkusím mrknout schválně. Tady. No a můžeme. Já to tady vyčistím kompletně takhle. Od těch keřů, protože jinak bychom ani neviděli ty pařezy. Jsme tak vždycky dělávali, že jsme potom to vždycky v tom místě, co už bylo vytěžený, takhle vyčistili od těch keřů, ať se v tom vyznáme, i kdyby tam byly nějaký třeba zbytečky jako dřeva a všeho možného.
Tak to snad bude v pohodě. Tak, jak to vypadá, jo, dobrý. Ok, a já tady zkusím trošku pořešit ty pařezy asi, no. To můžu nějaký zahodit. No docela to ubylo, když se vezmete, že to ještě před chvilku bylo tady, tak tady celý ten pruh už je vykácený. Tak tady až jako tady postupně vykácím, no to ještě je docela hodně strů. Vole, tady to je jako ještě docela solidní množství, ale no to bude zajímavý ještě. To tedy. Dokdy je soutěž? Není konkrétně určená hodina, až podle toho, kolik se zapojí lidí a tak, tak to prostě po chvilce. Po chvilce pak to vyhlásíme, vyhodnotíme. Tak, já tady to, já tady... Jo, vezmu asi ty pařezy, tu bude tady jich docela hodně, no. Jo, jako... Ten mod, že to můžeme tou motorovkou ničit ty pařezy, to je super. To kdy bude stream? Hele, já bych řekl, že tak do půlnoci, ale uvidíme podle toho, jak nám to vyjde, ale moc bych to asi neprotahoval dál, protože ať to zítra zapneme v těch 14 hodin opravdu. Plus hádám, že budu po streamu ještě třeba, nevím, zpracovávat záznamy nebo něco, tak ať se to všechno stihne. Myslím, že se toho nezbavíme tady, ty jo. Co si jistě dovolené, může vymazat všetky. Já vím, ale tak to je zase jako... To by bylo moc zjednodušení zase, no. Bude zítra sledovat slovenské volby, to úplně ne, ale jako minimálně se podívám pak na výsledky. Ale že bych to úplně... Jako... Sledoval tady na streamu, to asi ne, ale... Jsem tam asi mrknu, to jo. Jako, taky mě to docela zajímá, jak to dopadne. Jak se jmenuje mod na ničení pařezů motorovkou? Lumberjack mod, myslím. On to obsahuje více věcí, ale jedna z toho je právě toto. Tak, Lux má hotovo, dobře, takže ty pole jsou asi pohodička, že jo? Řekl bych. V tom případě, tak já tady ještě dodělám pár pařezů, hádám, že asi co se týká, já se skvěle podívám, jak je to naplněný tady. Jo, tady je 78k, tadyhle hádám, to máme plný pohodička, jo, tady... To se děje, že se tam zase nevydistribuoval, ale tak my máme teď zpomalený čas, tak možná proto. Snad ta distribuce třeba bude fungovat. Budu doufat. Ale tak když tak za chvilku potom posunem ten čas, ať... stínem sklizeň hlavně. Tak. Defarming na multiple farmingu na Xbox. Hele, jde. Ale je to tam bohužel tak, že prostě ne všechny mody jsou na Xbox, takže třeba sem na server se z Xboxu připojit nedá, bohužel. Jinak z PCčka se sem můžete normálně připojit, jo, je to normálně i pro všechny suby tady, ale... Prvím ten combine, jo, pravděpodobně jo, jako... Peněz bude dost, takže asi klid, jo. Slepě se skoro bez hrní, koupíme nějaký žrádlo nebo kašlem. Ty jo, no. Asi uvidíme, jak to bude vypadat. Kdyby to vypadalo, že třeba jeden měsíc by byl bez žrádla, tak jako asi by to zvládli. Ale kdyby to byl díl, tak to bychom možná museli koupit. Ale ono by se to teda hrozně prodražilo. Ale zas, aby jim klesla úplně jako ta produkce, by bylo trošku na dvě věci, no. 223 litrů mají, no tak to je ryb. To asi budeme muset koupit, no. Ty, ale to se hrozně prodraží. Kolik by jim to tak mělo vystačit do toho, do té sklizně? Kolik by tak mohli potřebovat? Zhruba. To bude potřeba tak jako třeba, nevím, 70 000 litrů nebo něco takového, ne? To se strašně prodraží, obávám se. 100k, možná i jo, no. Bezpečnost práce především se jí lehnou pod harvestor a řezat tady motorovkou. Úplně jasný. Je to ničení plodin? Já myslím, že není. Myslím si, že jsem to nechal zaplý. Podle mě.
Ale nejsem si jistý, já se podívám. Já myslím, že to schválně nechal zaplý. Jo, ničení plodin je zapnutý, tak bacha na to. Tak, dobré. Proč tam je 5000 slepic? No, protože 5000 slepic, protože velkochov. Jeden vejce pořádně ve velkým, ne, že jo? To je nutnost. To je nejlepší to, to je nejlepší budova na slepice, tu máme teďka i jako synagro, že jo? Teď jsem přijel přes pole a nic, protože to není ještě vyrostlý moc, že jo? To by muselo být víc vyrostlý, aby to se projevilo. Že to tý úrovni, v té první úrovni růstu, tak to je ještě na pohodu. Za 32 mega by to bylo. Otázkou vyplatí, ale již oni jako mají docela velkou produkci těch vajec. Já uvažuji, že se nám jako vyplatí to kupovat. Jestli na tom, jestli ne to, již ono by to potom mělo vliv i na další měsíce, no. Je na pohodu. Ty vole, tak můžem to tak jako můžem to koupit, no. Doufám, že ta, počkej, tam jsou i big bagy vlastně možná. Třeba to bude výhodnější. Možná. Jo, to by mohlo být výhodnější, to má 2000 litrů. To bude tak jako, počkej, tady ještě lepší. To je jenom 1000, dva je. Ty český jsou ne. Jako má jenom 1000 litrů, ale jako jo, můžeme vzít to klidně. Když už. Jak se máme, hele, fajnové, co ty? Vážně, počkej, jestli budeme potřebovat 100 000 litrů. Tak víte, že budeme potřebovat kupovat 100 pytlů. Já jenom, jako, že se trošku bojím, jako, tam vozit 100 pytlů toho krmiva. To bude trošku nadlouho. No, kdybychom koupili ty GKC návěsy, tak já nevím, kolik si tam vlezet, jo. Ty velký jsou o 1500 lacnější. Ale v nich aspoň bude jako méně, ale teda to bude taky hrozně moc. Palety jsou tam těž, jako jo, ale to bude, to vychází podle mě dráž. My tam máme, že jo, tady, ale to myslím, že vychází dráž o trochu, no, než ty pytle. Tohle myslím vychází nejlevněji asi, no. Je tady za 61k a máme tam dvojnásobek, no. Akorát teda bude to sranda, no. ...30504 je za jedno, no. A přes dokoupání přes silo. Naplníš do vlečky a je to. Jako normálně bych řekl, že ano, ale my bychom to museli jako vždycky vyzdvihnout a vyložit do toho, že jo. Což by znamenalo, že my budeme muset, a to těch, jestli těch palet bude 100, nebo těch pytlů bude 100, nebo dobře 50, když jsou 2000 litrů. Tak se trošku obávám, že by to bylo nakládat do vlečky docela dlouho, no. To nejde přes R, já myslím, že ne, že do vlečky právě ne. To by šlo jenom, kdyby to bylo třeba osivo a secí stroj, ale myslím, že u vlečky to přes R-ko nejde, ale zkusit se to může, no. Hele, já koupím nějaký prostě zatím rozumný, jde to přes R-ko? Tak to by bylo pak v pohodě, no. Jako teda bude to taky pěkně drahý, ale víte co, já teda prostě něco koupím. 8. 8. 8. 8. Zkusíme zatím 32 a třeba to bude stačit. To bude sranda teda, no. Kolik, jen tak jako pro představu, kolik tam toho je. Hádám, že dost. Jo, dobrý. Je tady nějaká, počkej, my máme něco máme tady, myslím. No, teoreticky
Tak zkusíme vzít normálně tu vlečku. Když tak. Tak. A myslím, že to půjde, jo, Erkem doplnit do téhle vlečky. Jako bylo by to super. My jsme možná mohli koupit potom další luky, jo, protože kdyby někdo chtěl něco dělat, tak je tady posekaná tráva, ještě se může když tak zpracovat, buď z toho udělat seno, nebo to, nebo siláž. Nevíš, jestli tam oficiálně pak přidají kromě 64 zpětky i nějaký jiný zetor? Nevím o tom, že by to mělo být v premiovce, určitě ne. To by museli dát nějak později potom, ale nevím o tom, že by něco takového mělo být. Toto napíchnu na paletizační vidle a normálně to zvednu a vy se pod oblečky. Ano, to by šlo samozřejmě. A normálně by se to tak jako udělalo, ale jde o to, že my, jestli budeme mít, nebo my jich máme fakt hodně, ono by to trvalo prostě dlouho to nakládat na to, takže ano, můžeme to tak udělat. Ale v případě toho, že bychom to dělali, tak už by reálně asi vyšlo rychleji vzít normálně autoload návěs a naložit to a dovést to jako pytle, no. Koukal jsem, že jsem včera vyhrál, ale jak jsem byl nemocný, teda jak jsem nemocný, tak jsem usnul, to už no, to DLC nemám. A ty to DLC máš i nebo počkat, máš to DLC nebo ne? Jakože, my jsme si říkali, že to DLC asi máš stejně. Hlavně jako prostě, aby byly splněny ty pravidla, tak jsme to prostě nemohli nějak jako nějak jinak udělat. Takže to se prostě bohužel nedá nic dělat, no. Ale budou teďka docela dost ještě jiný soutěže, tak třeba si ti povede vyhrát ještě něco jiného. Ono je to prostě u těch soutěží tak, že kdybychom to vždycky říkali, že jako ten donate člověk vyhrál a pak by to, pak bychom prostě to nechávali jako táhnout dlouho se tu soutěž, tak by se to vždycky strašně dlouho řešilo ta soutěž, takže vždycky to děláme, ať se to jakoby vyřeší hned za ten stream. Ať se to pak nějak netáhne a jako dál a tak, a pak jako než bychom se jako domluvili různě a tak. A zase jako by se to, třeba jako lidi, co tady chodí častěji, tak tam by se to třeba samozřejmě dalo vymyslet, ale zase by to bylo takový jako nefér v tom, že bychom to museli nějak stanovit, jakože pro koho to platí tak a pro koho tak, a to by bylo zase takový jako pochybný, no, takže prostě, aby se to nekomplikovalo, tak to většinou děláme tak, že prostě tady člověk musí být jako aktivní na to vyhlášení. Ale tak třeba se povede potom zase nějaká další soutěž, určitě bude mraky ještě soutěží. Tak, já tady schválně. Každopádně jde to Erkem nakládat teda, ano, BTV, takže super. Takže pecka. Připomínám, že teďka pro Saby běží ta soutěž o Farming Simulator 22 libovolné DLC, které již vyšlo, co si vyberete. Takže pokud byste se chtěli ještě přidat, tak můžete. A s tím, že bude pak zanedlouho vyhlášení, tak hlavně opět důležité být tu aktivní potom na to vyhodnocení. Není lepší koupit to Unisilo na nákup? Hele, možná jo, ale to už je pozdě, no. Ale ono teda upřímně v tom sile to je vždycky za víc. Nevím teda, jak to má jiný. Jo, ty myslíš, vím, jaký silo. A tam teda nevím, jestli je pšenice takhle pro slepice. Tam by byla spíš hnojivo a tak, ale... Já nemám jediný pam sanovozy spek do farmingu. Jo, tak hádám, že na to to platí taky, jako ta soutěž. No je to klasicky DLCčko, takže... Takže taky, tak na to se to třeba hodí, protože pokud třeba máte i season passy jako oba, tak ten, to pam se nehoze s DLCčko má nejméně lidí, no, takže tam pokud vám to třeba chybí, tak. Ale kdy bude vyhlášení, vám neřeknu. To se dozvíte v průběhu. Kdo bude tady a přímo u streamu, tak se to doví. Tak. Ale bude to už za nedlouho pravděpodobně. Ty vole, to si, vemte si, že to jsme teda nakoupili, to bylo pěkně drahý, no. Hlavně to silo, ty, tu nemáme na ty žrádlo. No právě, já jsem právě říkal, že tam se dá doplňovat z těch sil jenom to, jenom z těch, co tam jsou klasický, tak se tam dá dávat jenom to.